nahoru, akorát mezi brankami, to ty kopanek. Můžeme připomenout ještě možná dnes naposledy, že traktoriál je o tom, že je potřeba v daných soutěžních sekcích projet pokud možno co největší množství branek ze dvou tyčí v daném směru, pořadí libovolných a vězová.
začíná teď po pravé straně. Pardon, po levé straně, ale ta brána je hodně daleko mimo trasu. Tak samozřejmě zástupci Motormixu, pan Jelínek, jsme chvilku pohovořili, tak se pak potom podívejte na facebookový profil Motormix, případně na stránky motormix.cz, server, který se zabývá motoristickými sporty. Tak budete moct se tam potom podívat.